Konečně nastal ten den. Nejtěžší den našeho natáčení. Den, kdy vás budu potřebovat všechny. Den, kdy budu potřebovat plné pracovní nasazení a totální koncentraci. Vyhlídky jsou skvělý. Máme přislíbenou finanční injekci z Hollywoodu ve vejšce, o který vám radši ani nebudu říkat, protože nechci to zakřiknout. Produkčně do toho vstoupil sám Steven Spielberg a dneska to možná podepíšem. Dneska, jak už jsem říkal, nás čeká největší den. Tak si ho užijme. A kde jsou všichni? To nevím. Tak jdeme najít. Nazdar, kluci, zasvíceno. Jasně, za 5 minut to pojede, šéfe. Skvělý. Zvuk jede? Jo. Boží. Dobré ránko, kočky. Dobré ránko. Jde to, vypadá to krásně. Co, umíme text, umíme? Jasně, ještě jsem to kouknul. Skvělý. No ale princezny, vypadáte nádherně. Děkujem. Mně to je ale moc velký. Nevadí. Holky to spíchnou a může mít na věc. Je to potřeba, šéfe. Kafe by budlo. Dobře. Co bude k obědu? Guláš s knedlíkem. S knedlíkem? Hele, je to špatný. Nedostali jsme to. Ten Spielberg to nepodepsal? Nepodepsal. Hrad už stojí, snažili jsme se. Tak se na to půjde mrknout. Co to je? Hrad? Ondro, seš tam? Seš ready? Hele, je to celý o tom, že to musí být láska na první pohled, jasný? Jasný. Zvuk! Ladím. Světla! Svítí! Klapka! Láska na první pohled poprvé. Akce! Only you. Musíš být mou. They made this world seem right. Only you. Myslím si, že je to hrozná zaslepenost. Přijdeme o stovky mužů. Musí být mou ženou, jinak to nevidím. Když to vidíš takhle, bratře. Hrdaně! Tak jim to řekni. Máme problém. Finanční toky se zastavily. Ale my se nevzdáme. Tu bitvu natočíme. Nemáme peníze na komparzisty, v podstatě ani na kostýmy a viděli jste, jak vypadá stavba. Proto budete hrát všichni. Nedá se nic
dělat. Dopředu vám děkuju za to, že se toho zhostíte s veškerou bravurou, kterou v sobě máte. To je všechno. Se hrabe IT. RTV vyrobila tvůrčí skupina Karla Šindeláře v roce 2017.